Hokejový guláš, to je název prvního ze čtyř speciálních dílů magazínu Ice Time, který v průběhu června na O2 TV Sport shrne to nejzajímavější z uplynulé extraligové sezony. Začínáme 10 tématy základní části. A proč zrovna hokejový guláš? Protože Milan Gulaš. Ale k němu se dostaneme až záhy. Začínáme na samotném startu dlouhodobé části soutěže. Týmy do minulé sezóny vstupovaly s obavami, protože Extraliga zavedla po direktivě od Mezinárodní hokejové federace několik velkých změn v pravidlech. Myslím, že v tom bude trošku bordel, protože Švýcaři to mají trošku jinak, stejně tak Švédi, my to máme trošku jinak, také IIHF. Pešán tak narážel na to, že všechny země se nepodřídily mezinárodní směrnici, zároveň Český svaz neuposlechl ve všech krocích a nechal si některá svá specifika, například gól po kopnutí bruslí. V mezinárodním měřítku takový gól nesmí být uznán, v extralize ano, pokud není objeven jasný úmysl. Nově se objevilo pravidlo o pozdním dohrání. Pravidlo 153 o pozdním dohrání je asi to nejhorší, co se mohlo Zakusilovi stát z hlediska českého hokeje okamžitě po příchodu, protože je to styl hry, který prostě vyznávají Kanaďané. Podívejte se na tohle zbourání soupeře. Já si myslím, že ještě v minulé sezóně by to bylo naprosto čisté. Místo podražení vznikl název podrážení. Trestné střílení může provádět jakýkoliv hráč, nikoli jen faulovaný. Milan Gulaš zpomaluje a gól! Plzeň vede 2-0! Přísněji se hlídalo postavení hráčů na vhazování. Při porušení pravidel hráč už není vykázán a vyměněn, ale pouze varován rozhodčím. V případě, že se dopustí dalšího přestupku, byl uložen menší trest pro hráčskou lavici. Chování sudích, ale i hráčů a trenérů sledovali mikroporty, které dokreslily mnoho momentů plných vášně. Hej! Další! Zahráváš pěkně. Za všechny dva příklady rozezlený plzeňský asistent Jaroslav Špaček dost nelibě nesl potrestání Romana Vráblíka. Mrštil láhev a iniciativu převzal sudí Pavel Hodek. Špačka poslal do šatny a Plzeň do oslabení 3-5. Pak tam Špaček zahodil flašku s vodou, Za tohle nás pošle do všech. V Mladé Boleslavi sudí správně neuznali gól domácích. Tenhle záběr ukázal puk za brankovou čarou, ale úhel kamery, která nevisí přesně nad brankou, zkresloval. Pak ale Robin Šír uznal vítěznou trefu Sparty, přestože Matěj Beran bránil boleslavskému brankáři ve výhledu. Pochybení později přiznala také komise rozhodčích. Aby to bylo regulérní, tak si vyhájte video, když bude gól, neřeklo ani slovo. Úplně v klidu. Vy jste věděl podle pravidel na brankou, že se zeptat nemůžeme. Ale proč ne? U tohoto video je, ten gol byl, když mohl ten hráč po brankovišti. Ne. Tak je to nebylo nepravdu. Ne. Tak to není spravedlivý. Vůbec se golmana nedotkl. Ne. Nízký rozpočet, minimum hvězd a oprýskaný zimák. Na Hané umí hrát i v těchto podmínkách. V konkurenci velkoklubů jako Třinec, Sparta nebo Liberec je Olomouc tak trochu zjevení. K jejím největším přednostem ale patří odvaha. Odvaha jít si za vítězstvím, ať už je soupeř kdokoliv. Je to tady takový, že tady držíme všichni za jeden pro vás a snažíme se prostě táhnout dopředu. Já musím teda říct, že nás i trenéři nabádají k tomu, aby jsme si věřili, že není vůbec důvod odpalovat puky nebo něco takového. A tenhle přístup je velmi dobrý a jsem rád, že se ho nějak trošičku držíme. Ten omezený rozpočet je hodně vidět na počtu vstřelených branek. Je vidět, že Olomouc si nemůže dovolit zaplatit ten elitní ofenzivní talent. Jedinou výjimkou je veleskušený Zbyněk Irgl, který v dresu Olomouce v 38 letech zažívá svou nejlepší sezonu za posledních 5 let. Irgl vstřelil 22 branek a byl pátým nejlepším střelcem ligy. K němu se hlavně ve druhé polovině základní části přidal 14-gólový Aleš Jergl. Vzadu jistili Hanáky Branislav Konrád a Jan Lukáš. To byly ale jediné individuality, které v systému trenérů Tomajka a Motáka vybočovaly. Jinak tým plně šlapal díky modernímu stylu plnému rychlého bruslení a časté střelby. V průměru byli Kohouti třetím střelecky nejaktivnějším týmem. Jejich soudržnost a tiché sebevědomí jim přinesly 3 účasti v play-off v posledních 4 letech. Dvakrát šli rovnou do čtvrtfinále.
Tamhle to spotrápili v 7 zápasech Plzeň. Střelec Jergl po sezóně odešel do Hradce. Nejproduktivnější obránce Jakub Galvaz zase do Finska. Olomouc znovu bude bojovat s větrnými mlýny osudu. Ale věřte, že vynaloží všechno úsilí, aby zase srážela extraligové giganty dolů. Nikde v zemi nebyli fanoušci tak rozčarovaní jako ve městě dostihových sportů. Pardubický Koník rozhodně necválal s hrozevlátou hřívou, Dynamo nechytilo už začátek. Po mizerné letní přípravě mělo mizerný vstup do sezony. Nemůžu být spokojený určitě s těmi výsledky, jako kdyby se to přeneslo z té přípravy, kde jsme taky neměli jako moc úspěšnou přípravu, co se týká výsledků. Samozřejmě, že bychom chtěli toho víc, ale musíme zatím jít a věřit tomu, aby trpěli, že to zlomíme. Nad nevyrovnaností týmu zůstával rozum stát. Proč například mohl senzačně otočit zápas s Chomutovem, když 3 dny na to prohrál se Zlínem 1-6? To kdybych věděl, tak se to nestane, ale je to hlava hráčů prostě. V přístupu k utkání, v nasazení, my jsme byli všude pomalejší, nebyli jsme důrazní v osobních soubojích. Nevím, čím si to jako vysvětlit, že se nám to nepovede, nevím. Jenže přišly další debakly. Adamský se prosazuje, 5-1. Pardubice odcestují domů opět bez bodového zisku. Bude asi spoustu práce pro Miloše Holaně. Ale práce už moc nebylo. Týden na to přišel jen rychlý řez skalpelem. Je to rozhodnutí, kterým chceme vyslat nějaký impuls do mužstva. Podmínky nebyly nejlepší. Den před derby v Hradci Králové, který doma dosud neprohrál, ale Dynamo zápas překvapivě zvládlo. Trončínský dává 4. gól Pardubic. Nabal, tohle je situace, která končí pardubickým gólem číslo 6. Pardubice jsou tedy králem kraje pro následujících pár týdnů, protože ČPP aréně zvítězili 6-4. Týden na to zvládli Pardubice také otočit zápas v Litvínově. Najel si na středhřiště a Vondráček prostřelil Januse. Ale pak se pod nohama otevřely padací dveře. Pardubice prohrály dalších 12 zápasů a z chvilkové naděje se stal absolutní zmar. Pardubice šly na úplné dno. Fanoušci ventilovali svou frustraci a volali po změně vedení. Podle mě Pardubice potřebují spadnout do první ligy, udělat kompletní restrukturalizaci a vrátit se zpátky do extraligy. Mnozí se pozastavovali nad akvizicí kontroverzního Ladislava Lubiny, který má doživotní morální škralou po nehodě, kterou v opilosti zavinil a při které zemřel otec Vratislava Lokvence. Lubina byl v centru skandálního okamžiku, kdy byl v Hradci Králové napaden fanoušky. Buď to tady zajistěj, dostatečnou pořadatelnost. Nebo my se zbalíme, jdeme pryč. Budeme teďka mluvit s hlavním pořadatelem, jo? Normálně. Já jsem byl napadaný, ano, to bude do zápasu. Ano, ano, Pardubice se zachránili v baráži, což byl jejich jediný světlý okamžik. Zažil ho ještě také bývalý vynikající brankář Pardubic a v uplynulé sezóně i kouč golmanu Adam Svoboda. Krátce na to ale spáchal sebevraždu. Ze všech ran pro tradiční český klub byla tahle závěrečná ta největší. Statistika Radigast Indexu by se aktuálně mohla klidně překřtít na cenu Jana Vítiska. Právě vítkovický obránce totiž celkovou metriku ovládnul, a to už 4. sezonu po sobě. Patří mu i rekord v počtu získaných bodů, 427. Košťálek a jeho rána. Vítisk si připisuje další bod do Radigast Indexu. Buď tě to trefí někde, kde to není chráněné, a nebo to schytáš tam, kde jsou chrániče. Mně se to zatím povedlo vždycky do těch chráničů. Letos stačilo Vítiskovi k celkovému vítězství bodů 265. Ovládl Radigast Index za říjen, listopad, březen a za předkolo play-off. V
celkovém hodnocení za sebou nechal historicky prvního vítěze Michala Gulašiho z brněnské Komety a třineckého obra Davida Musila. Sparto, Sparto. Zase si fanouškům připravila bezesné noci. Pražané vyvolali vzruch po angažování bývalého vynikajícího obránce Uweho Krupa do role hlavního kouče. Sparta je důležitou součástí Prahy a české i československé historie. Úvod byl skvělý. Výhra 4-0 v premiéře proti Mountfieldu. Tak tedy willkommen, Herr Krupp. Je to úspěšná premiéra. První měsíc a půl Sparta fungovala výborně. Sparta vítězí 3-2. Po senzačním obratu v Liberci byli rudí bojovníci na prvním místě tabulky. Pavelka udělal to velmi chytře, uvolnil Formana, tohle příležitost pro Spartu. Sparta vítězí 5-4 v prodloužení. Po první čtvrtině je na čele Tipsport Extraligy Sparta, i když tomu průběh zápasu dlouhou dobu nenapovídal. Ale v říjnu se Extraliga nevyhrává. I když Sparta uměla vyhrávat venku, doma před největším publikem v O2 aréně to byla bída. Prohrála 6x v řadě, okolo Vánoc i s nejhoršími týmy tabulky, Pardubicemi a Chomutovem. Tady je obrovská příležitost pro Hovorku, Marek Hovorka proti Machovskému. Nakonec ano! Obrovská radost pardubických příznivců. Když se náhodou venku třeba prohrálo, zase se může stát, ale doma se musí vyhrávat a vůbec na Spartě. Domácím prostředí to bude hodně o psychice. Sparta potřebuje vyhrát pár zápasů a schodit ze sebe tu pomyslnou deku. Sparta měla i jiné problémy. Byla třetím nejhorším týmem v prvních třetinách. My jsme tady nečekali na první branku v tomto zápase. A teď na druhé straně příležitost, kterou má Růžička, dává gol, komu to vede 1-0. To ticho, které polilo O2 arénu v tuhle chvíli, je naprosto výslovným důsledkem těch momentů, které se odehrály. Měla druhý nejvyšší počet menších trestů a průměrné oslabení. Neměla spolehlivého střelce. Útočníci Jan Buchtele, Miroslav Forman, Richard Jarušek, Lukáš Klimek a Lukáš Pech. Všichni tyto útočníci zažívají pokles v produktivitě oproti loňské sezóně. Sparta honila body na poslední chvíli, aby uhrála alespoň předkolo. S Chomutovem prohrála doma po gólu 9 vteřin před koncem. Oblast za brankou, obrovská příležitost, Machovský a je to gól! Vantuch! Mladé Boleslavi zvítězila neregulérním gólem. Přišla obota s Karlovými Vary kvůli špatné disciplíně a vlastnímu gólu. Vypadá to, že Jan Piskáček je smolařem tohoto momentu. Odklonili se od ní i fanoušci. V zápase s Třincem Kotel bojkotoval první třetinu. Nakonec přeci jen fanoušci Sparty okamžitě přistupují ke svým plánům a vyprazňují sektor, kde je tradičně Kotel. V závěru sezóny oblékla dres i 41-letá legenda Jaroslav Hlinka, které na osudu klubu záleželo. Bije vaše spartianské srdce na poplach? Tak já myslím, že to bylo asi to nejdůležitější, kdyby Sparta byla někde první nebo čtvrtá, tak by nic takového nepotřebovali. Hlinka byl v závěru skvělý. V zápase o všechno proti Liberci pak zařídil 2 góly a Sparta v hodině 12. vybojovala alespoň předkolo. V něm se ale nepředvedla a padla s Vítkovicemi. Po sezóně přišly velké změny. Petr Bříza prodal podíl v klubu, vzdal se místa generálního ředitele. S ním odešel také Michal Broš jako sportovní ředitel. Na jejich místa přišla Barbora Haberová-Snopková a funkci sportovního ředitele převzal expert O2 TV Sport Petr Ton. Ten by Spartě přispěchal na pomoc i jako hráč, kdyby byla správná konstelace. Strávil jsem v té Spartě skoro půlku kariéry a v průběhu sezóny, kdyby přišla a viděli by třeba po měsíci trénování, ne z fleku, tak by jsem tu výzvu přijal a pro mě by to bylo prostě něco úžasného. Výzva byla přijata tedy na jiném postu a my přejeme Petrovi v roli sportovního manažera hodně štěstí. Nikde v extralize se tolik nehýbalo sestavou jako v Brně, ale není divu, vidina třetího titulu v řadě byla lákavá. Libor Zábranský rozhodil sítě v mnoha lovištích a už v červnu vytáhl svůj hlavní úlovek. V první třetině jsme poprvé mohli vidět Petra Müllera, novou posilu brněnské Komety, hráče, který nazbíral bezmála 300 zápasů v NHL. Pojďme si ho představit. Müller dává svůj premiérový extraligový gól. Chci pracovat tvrdě a zároveň pomáhat ostatním.
Müller dává nádherný gól. Rád by hrál svou vlastní hru a soustředil se na ní. Müller a domácí vedou 1-0. Je to rozdílový hráč a to, s čím jsem přicházel, tak to potvrdil. Zábranský ho nechal hrát. Jak ten ho nechal? Müller ve 43 zápasech vstřelil 24 branek a dohromady nazbíral 45 bodů. Může si na vizitky napsat pan střelec, podívejte se, v jak těžké situaci zakončoval. Byl čtvrtým nejproduktivnějším hráčem ligy. Válel na přesilovce, kde vedl extraligu se 12 zářezy. Z první řady Müller, Holík, Zaťovič, Ždímal, Zábranský, co se dalo. A americký útočník hrál suverénně nejvíc. V rámci celé extraligy měl druhý nejvyšší čas strávený na ledě. Zatímco Müller byl středobod, okolo kterého se točila ofenzíva, se skládáním zbytku týmu se Zábranský zapotil. Nevyšla sázka na Lukáše Kašpara, ani příchod obránce Nika Schause. Útok na několik týdnů rozbily střídavé starty Tomáše Plekance. Po 35 zápasech s jediným gólem se poroučil Hynek Zohorna, za kterého Kometa získala Jakuba Orsavu. Nejsložitější stavebnicí ale bylo brankoviště. Playoff fantasticky chytal Marek Čiliak, ale teď v Brně hledají novou golmanskou jedničku. Tou se nejdřív stal Marek Langhammer, jenž odchytal téměř celý podzim a nebyl špatný. V zákulisí se ale v listopadu rozehrála první brankářská rošáda. Kometa poslala Langhamra do Chabarovsku a odtud si stáhla Libora Kašíka. Pro mě upřímně je Marek Langhammer lepší brankář, je větší, chytá modernějším stylem, ale v Kometě musí vědět, co dělají. Kašík se ale trápil, pouštěl laciné góly, navíc dost často už v prvních minutách zápasu. Duda bude střílet a dává gól! Nemůžu si pomoct, ale znovu brankář Libor Kašík by tenhle gól od leváka z levé strany křížem pod lapačku měl chytat. Zábranský kolem Vánoc nechával radši v brance věčného náhradníka Karla Vejmelku. Ten dal týmu jistotu v těžkých dobách, ale na play-off měla Kometa zacíleno na svého osvědčeného koně, Marka Čiliaka, který ukončil angažmá v potápějící se lodí jménem Slovan Bratislava. Cítil jsem se jako doma, fakt do šatně, když jsem vošel, všechno tak jako bylo, když jsem odcházel. A byl to taky pocit, že jako když jsem ani odešel. Předchozí golmani věděli, že musí trenéry přesvědčit. Čiliak ale po dvou titulech nic dokazovat nemusel. Možná právě proto zažila Kometa nejlepší období s ním v brance. Z posledních 10 zápasů vyhrála 8krát a pak zvládla i čtvrtfinále s Hradcem v poměru 4-0, kdy byl Čiliak hlavní hvězdou. Co se týká tradeů, měl Libor Zábranský ucho přilepené k telefonu nejvíc ze všech manažerů. Kometa přivedla 11 hráčů a 9 pustila. Několikrát se jednalo o stejná jména, ale obchody se hýbaly i u dalších silných hráčů. Liberec se mohl spolehnout na to, že jeho ptáčata, která vyletla z hnízda, se zase vrátí. Na podzim hlásili návrat Tomáš Filipy a Michal Birner. Kluci se rádi vrací zpátky a my jsme rádi, když si poctivou prací u nás v týmu řeknou o angažmá někde jinde a fandím jim, takže ta nálada je více než přátelská a tak jsem je přemlouvat nemusel. To samé platilo o Plzni, jenž po nepovedených štacích v NHL získala zpět Michala Moravčíka a hlavně Jana Kováře. Tak Honza je skvělý hráč, jo, samozřejmě všichni to víme. Ohromně chytrý na ledě, pro nás, pro křídla je to ohromně lehký se přizpůsobit té hoře a jsem hrozně rád, že jde tady. Co se týká ale klasických výměn, největší událostí byl určitě trade mezi Spartou a Třincem. Pražené vyměnili svého kapitána Petra Vránu za střelce, který se u ocelářů nedokázal prosadit, Roberce Bukarce. S odstupem času vypadá trade jako jasná výhra pro Třinec. Vrána byl platný na všech částech kluziště, prosadil se do prvního útoku a našel společnou řeč s korunním střelcem Martinem Růžičkou. Brána, Růžička před brankou, je to 2-0, Martin Růžička! A hlavně zdvihl Masarykův pohár nad hlavu. Bukarc v 18 zápasech za Spartu skoroval jen 2krát a má-li se výhodnost tradu někdy vyrovnat, bude muset v příští sezóně na Spartě pořádně zabrat. Velká porce tradeů jako vždy proběhla v květnu, tohle jsou ty nejzajímavější do dnešního dne. A zase využitá přesilovka
9-1 pro Plzeň. 20. února 2019, 46. kolo základní části a koncert Milana Gulaše před kamerami O2 TV Sport. Čtvrt hodiny před koncem rozhodnutého duelu se Zlínem dává plzeňský lídr svou pátou branku v utkání. Ještě jednou Milan Gulaš a budeme mít nový rekord nebo jeho dorovnání, protože ten absolutní v české extralize drží Petr Čajánek. Byl to také zápas Zlína 3. března 1998 proti Opavě. Dal Petr Čajánek 6 gólů, 5x se v jednom extraligovém utkání trefil také Jan Čaloun. Jsme dneska svědky asi něco neuvěřitelného. Uvidíme, má na to Milan 10 minut, je v neskutečném laufu, jeden krásnější gól než druhý. Takže bude mu přát, aby Zlínský, když dneska hrajou se Zlínským týmem, aby Zlínskýho Petra Čajánka vyrovnal. Absolutní rekord se nakonec Milanu Gulašovi vyrovnat nepodařilo. Smutný z toho ale rozhodně nebyl ani on, ani kouč Ladislav Čihák. Po výhře 9-1 a 5-gólovém kapitánově koncertu vládla v Plzni pohoda. Kdybyste chtěli, my vám můžeme půjčit výborného režiséra a můžete natočit film s názvem Jak je důležité mít Gulaše. V tuhle tu chvíli jo, no. Určitě asi ano. Gulaš ovládl i ve druhé sezóně po svém návratu do extraligy statistiky základní části. Zapsal celkově 62 bodů, čímž o jeden bod vylepšil své maximum z předchozího ročníku. Druhý Marek Kvapil z Liberce na něj ztrácel v konečném součtu 5 bodů. Obdobnou dominanci předvedl českobudějovický odchovanec i v tabulce střelců. Tu ovládl minulou sezonu jeho spoluhráč a velký kamarád Tomáš Mertl, který však zvolil odchod do zahraničí. A tak se Gulaš musel chopit i střeleckého žezla. Rovných 30 tref bylo opět více, než měl znovu druhý Marek Kvapil. On je naprosto stěžení pro hru Plzně. Sice se vrátil Jan Kovář, ale pořád Milan Gulaš je ten, na kom stojí celá Plzeň. Právě návrat Jana Kováře do Plzně byl zásadním zlomem Gulašovy sezony. Poprvé spolu nastoupili 9. prosince. Do té doby měl Gulaš průměr přibližně 0,8 bodu na zápas. Ve zbytku základní části pak po Kovářově boku skoro dvojnásobek. Bylo nádherný se na něj koukat, protože jim ta spolupráce vycházela a on byl vlastně tahounem Plzně a vyhrával jim zápasy, důležitý zápasy a jak říkám, radost se na to koukat, když se sejdou takhle dva hráči a umějí si vyhovět. A když jsem přišel v sezóně 11-12 do Komety, Marek Kvapil, viděl jsem na první pohled, že to byl naprosto výjimečný hráč. A nechci úplně přehánět, ale opravdu to byl jeden z nejlepších hráčů, se kterými jsem kdy hrál. A ta jeho kreativita, hlavně lehkost, jakou hraje, a je opravdu nevídaná. Ano, to opravdu je. V základní části to Marek Kvapil dokázal mimo jiné neuvěřitelnou sérií, kdy bodoval ve 23 utkání v řadě. Lepší byl historicky jen Vladimír Růžička se 30 duely. Kvapil si převezme kotouč. Jako již mnohokrát předtím a v celku v poklidu zajede do útočného pásma. Dostane se do příležitosti. To je nádherný gol Marka Kvapila. Kvapil odstartoval svou skvostnou sérii 21. září v zápase 3. kola na ledě Chomutova, kdy si připsal asistenci. Hned v následujícím zápase se dočkal i první branky v sezóně doma proti Třinci a krasojízda pokračovala. 7. gól Marka Kvapila v letošní sezóně, situace, kterou jsme viděli v první části mnohokrát. Úplně volný hráč domácích na prostoru mezi kruhy. Celkem nastřádal liberecký ostrostřelec během 23 zápasové šňůry 14 branek a 26 asistencí. Poslední bod v řadě zaznamenal 19. prosince na ledě Plzně, kdy nahrával na gól Radanu Lencovi. Dokázal přihrát od mantinelu Kvapil, Lenc 5-2. Často se mluví o tom, že on je horší do obrany, ale mně to přijde takové trochu víření vody, protože on je tak dobrý do útoku, že v podstatě nemusí bránit. Dokáže se hodně udržet na puku, když je na ledě, když je na kotouči jeho lajna, tak je pořád nebezpečný pro tu branku soupeře a on v podstatě nemusí hrát ve vlastním pásmu. Playoff už to z pohledu Marka Kvapila bohužel pro Liberec taková hitparáda nebyla, ale jeho výkony v základní části se velkou měrou podepsaly pod to, že Liberec získal prezidentský pohár pro vítěze základní části. 3. během 4 let. Do
Do sezony 2018-19 vstoupili Bílí tygři špatně. Úvodní dva zápasy s Plzní a Pardubicemi nejenže prohráli, ale nevstřelili ani gól. Probrali je až tři využité přesilovky v duelu s Chomutovem. Tým pak začal šlapat, hlavně díky produktivitě Michala Bulíře s Markem Kvapilem. Chybná rozehrávka, ze které může těžit Michal Bulíř, a je to 11. gól tohoto libereckého ostrostřelce. Bulíř sice záhy kývl na nabídku z KHL, ale i po jeho odchodu liberecké mužstvo fungovalo skvěle. Kádr navíc posílili navrátilci Michal Birner s Tomášem Filipem. Chtěl jsem jít do týmu, který se pohybuje v tabulce nahoře, který má ty nejvyšší cíle. Pro mě existovala jediná možnost návratu do Čech a to byl Liberec. Liberec je jediným týmem, který v uplynulé sezóně neprohrál víc než dva zápasy v řadě. Nakonec vyhrál souboj o prezidentský pohár a vstupoval do play-off jako favorit. Tím spíš, když cenu pro vítěze základní části získali tygři po třetí během posledních čtyř sezon. No a v tuhle chvíli kapitán Petr Jelínek zvedá nad hlavu pohár pro vítěze základní části. Obecně jsou všechny tyto úspěchy vnímány jako triumf jednoho muže, kouče a sportovního manažera v jedné osobě Filipa Pešána. Už tady něco dokázal v tom Liberci, asi tomu bude trošku rozumět, jo. Má nějakou představu v hlavě a hrajeme moderní hokej, si myslím, který se lidem líbí a to se líbí těm hráčům, který se vrací. Filip Pešán se mohl opřít kromě Marka Kvapila o celou řadu dalších playerů. V brankovišti vládl Roman Vil, který měl ze všech golmanů nejvíc vychytaných výher, 32. Obranu drželi zkušení beci Martin Ševc a Ladislav Šmíd. Na ledě trávili v průměru skoro 25 minut. Vedle nich navíc herně vyrostli i mladší spoluhráči. Liberec dominoval na vhazování s úspěšností přes 55% a v přesilovkách, kde měl úspěšnost skoro 22%. Oni každou přesilovku hrajou jinak, vymýšlejí různé věci. Mě jako ofenzivního hráče vždycky tohle bavilo, protože ty kluby dneska v rámci videu se na to připravějí, ale tady není na co se připravit. A po zisku prezidentského poháru mohl Liberec začít vyhlížet soupeře pro play-off. Nechám to na tom nahoře, ať nám vybere. Závěr hokejové sezóny. Jak pro hráče, tak pro fanoušky je to nejatraktivnější část této sezóny. Baráž. Musíme zatím jít a věřit tomu, aby trpěli, že to zlomíme. A postupová tečka Jaromíra Jágra. Jágr a Kladno 2-0. Eisteig. Všechny bitvy play-off. Ve čtvrtek večer na O2 TV Sport.